Takže zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u draftu. Já vím, vy se na to těšíte a moc ne. Každopádně já jsem se dneska rozhodl, že budu family friendly, že si ten draft užiju, i kdybych prohrál 0-7. Takže dneska budu vyklidněný, dneska se nebudeme vztekat, dneska by muselo přijít něco velmi závažného, aby mě to donutilo se naštvat. Takže dneska budu veskrze pozitivní a vezmu si třeba tady tuhle formaci. Garrett mě velmi láká, Garretta bych si velmi rád vzal. Ano, vezmeme si Garretta, zkusíme to hrát přes Garretta. Uvidíme, co to udělá. Tohle kdybych nevzal, tak by to bylo asi blbě, že? Tak když vezmu Neymara, tak už tam bude totální zmatek v těch ligách. No ale asi to uděláme. A nebo Insigne? Ok, berem Insigneho kulichem. Vypadá to, že na tu souhru jsem si vybral opravdu skvěle jako ty hráče, že teda jedu, dámy a pánové. Nice. Druhý Team of the Year hráč, jo? OK, Koulibaly ho vemem a ten půjde tady potom doleva. Kimpembe, tyjo, my prostě dostáváme dobré kartičky, jako o tom žádná, ale to se třeba určitě ještě vylepší. Tak berem Mandandu kvůli chemistry a teďka budem doufat, že nám to napadá dobře. Asi ten Navas. Jako mi padají sami dobří hráči, ale já nevím, jak to mám prostě nakombinovat. OK, vemem Bakayoka, to nám tady docela pomůže. OK, tak to berem tohle, to je jasný, to je jenom čistě na chem. Škoda, kdybych to věděl, mohl jsem vzít toho Neymara. Yes, tak tohle berem. Tak to je jasné, jak to budeme hrát. Pajet je v pohodě, Pajet nám tady pomáhá. Poslední hráč, no uvidíme, co z toho dokážu udělat. Asi nic dalšího navíc. Tým máme složený, ale vůbec nevím, jestli se to takhle bude hrát kvůli někteří hráči jsou na tom fakt špatně schém, jo, to je blbý. Ale jinak je ten tým fajn, jako dostali jsme dvě toty karty. Lavička je natřískaná jako top hráčema, no já myslím, že tady vypadneme v prvním kole, protože moje schopnosti to tak zařídí, ale tohle je family friendly draft, takže já se tady nebudu vztekat. Kamaráde, doufám, že máš nějaké jiné dresy, protože já si tyhle nevyměním výbor. Takoval výborně VAR. Co? To není penalta, to je jakože přímý volný kop, jako za co, ale... Toho se nestalo, ale já, protože jsem family friendly, tak jsem úplně vyrovnaný a hraje se mi dobře, i když se mi vůbec nedaří. Pozor, počkej tak, nevadí rožek. A rožek na Ronalda je vždycky nebezpečná sranda. Počkej, to není roh, to jsem si tam jako jak kopl sám. Konec poločasu, byli jsme špatní, nedařilo se nám, šance jsme neměli, ale je to 0-0, já jsem spokojený, žádná střela na bránku, pohodě. Tak hnedka po rozehrávce bychom se mohli k něčemu dostat, co říkáš, Cristiano? Nevadí, vzblokované, a jestli tohle zase není roh? To je ten Bakayoko, to je fakt pain, jako,
toho, když tam hraju, tak já vždycky na něho zapomenu, že tam je, protože všichni ostatní hráči prostě jsou takový pěkně techničtí a umějou si prostě něco sami vytvořit, ale ten Bakayoko prostě vůbec, ten je úplně, víte, on je úplně neohrabaný, pomalý, všecko dohromady. Hraje vůbec v tom ACčku, dostává tam prostor, já ani nevím. Kam jde ten golman, prosím, co to bylo? Jo, on věděl, že to bude offside, tak si šel rovnou pro balon. Chytrý chlapec. Mariano. Mariánko, Mariánko, Mariánko má. Pojď pajet. Ronaldo. Šup, Messi. Kde to byl Bale, to nebyl Ronaldo. A teď bum pajet. Yes! Krásně. Tak, to nám vyšlo pěkně. Já jsem ho tam viděl, jenom jsem si nebyl jistý, jestli je to ten pajet. A naštěstí mi tam nepřibíhal. Bakayoko, trefil to krásně. Super, 1-0 vedem. Vidíte, ještě jsem za celý draft neřekl jediné sprosté slovo a vedeme 1-0. Já myslím, že opravdu bych se měl snažit drafty hrávat tímto způsobem. Pěkně, haluze na naší straně, to nebývá moc často, dobře, pojď, pajet. Šup, na Ronalda, nevadí. Ježíš, to je Bakayoko, já s ním se snažím něco vymýšlet, pane bože. Dobře, ne. Nice na vás, nice, byl tam včas. Už jsem si myslel, že to nestihne. Prosím, dobrý, to nevadí. Ramos to sice vyhrál tu hlavu, ale tam je to v pohodě, tady to dáme. Bakayoko, rychle pryč od něho ten balon. Ne, já musím hrát Bakayoko, já se vždycky bojím, když musím hrát. Dobré, on to zvládl, není možné. Ronaldo to tentokrát nedal, ale protože za to může Bakayoko, on to dal špatně, to je jasné. No vidíte, teď se tam neplete Bakayoko a Ronaldo už má balon. Pěkně. Faul. On mě písknu penaltu za takové hovno. Máme tu rage quit, dámy a pánové, asi. Máme tady asi rage quit. Takže jdeme do dalšího kola. Já to tentokrát nebudu rozdělovat, já hraju dál, mně se chce. Tentokrát už jsem připravený na Bakayoka a smířený s tím, že mi tam hraje, takže to bude třeba lepší. Tohle ale taky není nějak zvlášť dobrý tým. Borcovi to teda moc nenapadalo. On má určitě nějaké beasty na lavičce, protože má 87 rating, to znamená, že ještě musí mít něco fakt dobrého na levce. Ale jako nevypadá ten tým tak dobře a jelikož může jenom třikrát střídat, tak třeba obranu nebude mít nějak top, takže s ním by si Ronaldo na rohorotu mohl poradit. Bakayoko, pane bože, já vždycky, když s ním mám balon, tak ho v momentě už zase nemám. Tak, pěkně, Bale. Pěkně, Bale. Šup, škoda, že jsem to dal tak blízko golmana. Tak, typu trojité střídání nějaké. Takže Ronaldo, jestli jsem dobře viděl. Ne, to byl Costa, jo? Jo, a i Ronaldo. Takže říkám, několikanásobné střídání. Prosím, ježiši, já jsem mohl ještě jít s tím manem do prčic. Jo, a i Messi ho má. Pojď, Messiku, zasekni. Ještě jednou zasekni. Fauly, to pískej. Ronaldo, škoda, trošku míň, kdybych to dal. Tohle nevypadá dobře. Dobře, teď mě Nava zachránil, zatím teda Indian chytá výborně. Se mi nelíbí, Bale stíhej ho. Bale, něco tam udělej, něco na té lajně vymysli. On s Mendym dá takhle blbou přihrávku do středu a mu to projde. Family friendly, myslím na to, Vojto. On dá prostě přihrávku s Mendym do středu hřiště, která letí strašně pomalu. Ani ten směr podle mě nebyl takový, jaký on chtěl prostě, nebo ta dráha toho letu byla taková zvláštní, ale projde mu to samozřejmě, protože proč by mu to neprošlo. Jestli dostanu gol z přímáku, tyjo, tak to budu hodně čumět. To jsem ještě snad nedostal v letošní FIFA gola z přímáku. Ne, to je Bakayoko. No, dobře. Ježíš, proč já... Ticho, klid, Vojto, klid, teď dáš gola, nedáš. Tu přihrávku jsem dal já to vím. Já jsem mu nahrál prostě na půlku, aby on si mohl jít takový krásný sprint s Douglasem Kostou. Tam musí hrát někdo jiný, to se nehodí. Na lineu dáme kvadráda místo Messiho a Messi půjde hrát do středu. Pěkně, Bakayoko poslal pěknou přihrávku. Divím se, že to říkám, ale je to tak. Škoda. Ještě jsem dostal žlutou nějakou.
Jo, on nemá ani jednu střelu na branku, kromě té tyčky, aha, tak to je dobrý, nebo jako té tyčky, o kterou dal gól. No, my to uděláme takhle. Messi ho dáme do středu. Budeme ho hrát vedle Payeta, dáme Mbappého tam. A i Overmars půjde dolů, protože ten se mi vůbec nelíbí. Ale je to jenom 1-0, furt se s tím dá dělat divy a divy. Škoda, to nebyl špatný obstřel s tím Mareze. Tak a teď je šance. Co udělal ten jeho golman? Jak kdybych jenom vystřel, tak je to gol. Co to ten jeho golman? WTF? Tak, pěkně. Sekačky. On to tak dojebe, ten Mbappé. No, první zprosté slovo je po family friendly. Výborně, zakončil, skvěle. Nemáš náhodou weak food, náhodou na 4 hvězdy. To fakt takhle netrefil branku. Mohlo by to už přijít. Škoda, mě to létá všude, jenom ne tam, kde by měl. Tyjo, já vlastně mám toho Mareze, já o něm vůbec nevím, protože já od toho začátku poločasu to furt tahám přes druhou stranu, přes Mbappého, jak idiot. Aha, páneček bude dělat klíčky tady. No zkusíme to tam nacentrovat. Proč to centruje Ronaldo? Fú, jako nakonec dobrá hlava, ale jako proč to centroval Ronaldo? Z takové dálky, já jsem si toho nevšiml, já jsem si to neuvědomil, že on je tam nastavený automaticky. Poslední šance. Poslední šance. Poslední fucking šance a nic z toho není. A máme ještě navíc po family friendly. Vyrovnaný zápas a Borec asi byl mírně lepší, jako... Nebo já nevím, on měl možná fakt jenom tu střelu do té tyče, jako. Já si nějak nepamatuju, co měl za šance. Měl jednu střelu a jedna střela, a to ještě nebyla tak, ze které dal gol, protože to byla střela o tyčku. Každopádně draft jsme teda zase tradičně jako nedohráli dokonce, jako vždy. To jsem měl postoupit, no, ta 3 gold packy takovéhle bullshity, tak si je na rychlovku otevřem, to ani nebudu se dívat, co to je. Tak druhý pack. Zatím je ale pravda, z gold packu board ještě nepadl v této FIFA. Což... Myslím, že musí časem taky přijít. Jumbo gold pack, taky skvělý balíček. Nečekaně žádný walkout ani board, tam nebude, co? Ne. Takže dámy a pánové, já už bych se teď s vámi chtěl rozloučit a doufám, že se vám tento draft líbil. Pokud jo, tak tady dole samozřejmě nezapomeňte hodit like, odebírat tento kanál. Já se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u příštího videjka. Thank you.